Je. Co vás čeká do složení týmu? A před tím dáme rozvíšku. To už pěska, dělej. Tak, to rozpočí. A to budeme ale. Pod bradou, jasný. Tak, jedeme nahoru na vleku. Dáme dušu a jdeme se rozejít. Jo, tak je, pojďte na vleku. Jedeme. Ruky vedí, ruky vedí. Jasně, jo. Koma, zmatky. S tím Rukavice, kde máš rukavice? Takže prosím vás, budete vyjíždět, vyjíždíte na mrknutí oka, jakmile mrknu, vyjíždí. Pojedete, jakmile to bude. Pojedeme taky nahoru. Ona půjí. První rusko. Další. Ta se mi povedla. To je právě trojka, jo? Snad už chrápou, ne? Šumejdi. Na kudr snáru, ať to holky trošku lehko, víš co, pobože. Ale zase už jsem kouření, vole. Co máš za matru? Ani na benzín se to nepoznáte. Ale kde jsou ty holky? Nesou. Perfekt. Ist es? Da du hast du also. Komm mal
Prosím tě, na to leze ty pisaři. Na prcání si nevěděl. Thank you.
Jako ninja.